Čau lidi, takže jsme zase tady společně, sliboval jsem teda to video, takže máte ho tady, takže tady vidíte ty různé statistiky, třeba tady máte 92%, hraje to teďka 1 milion, skoro 2 miliony lidí, hrálo to, no Brookhaven to hrálo víc lidí, ale to nám nevadí, protože Grow a Garden, tady tyhle updaty, vidíte, jednou jste snad byli na těch updatech, takže vás to určitě zajímalo, protože třeba toto určitě bude zajímavé, nebo a nebo ještě tady tento update, ten bude určitě taky zajímavý. Pardon, že zapínám furt tu kameru, furt se pletu. Ale Brookhaven, já jsem jednou čekal na update, tady na tenhle kempový, jinak vidíte, jo, kolik to teďka hraje hráčů, jo, a lajku to má jenom 85, Grow a Garden má normálně 92 a hraje to skoro 2 miliony, tohle to hraje ani ne půlku, Ježišimaria, jako můj kámoš říká, že tohle je o mnoho lepší hra než Grow a Garden. Napište do komentářů, co je lepší pro vás. Pro mě je Grow a Garden, takže tam napíšu Grow a Garden. Oni sice to hrálo více lidí, ale to nevadí. Ale třeba tady tenhle update, tak to vás jenom prostě vykopne, jako mě to vykoplo na ten kemp. A bohužel jsem nemohl hrát pár sekund ten Brookhaven, takže mě to dost naštvalo. Tak prostě jako tady si neužijete novinky, ale tady Jandela, díky, si nejlepší. Fakt dobrý, very good Jandel. Napište to do komentáře taky, very good Jandel. Ale ten, kdo víc hraje ten Brookhaven, tak napište very good Voldex Brookhaven. Jako prostě víc souhlasím na Grow a Garden, je to fakt dobrá hra. Jako prostě jinak, kdybyste se mě chtěli přidat, tak tady máte moje jméno Spino Expert nebo PS4 Franta. To je moje hlavní jméno, Spino Expert je moje druhé jméno přejmenovaný, jo. Takže se uvidíme zase někdy jindy a čus!